Já se jmenuji Michal Chylý a v současnosti mám tu čest být předsedou sportovního klubu Union Břevnov, který působí na tomhletom hřišti. Začalo to vlastně peticí v okamžiku, kdy to v roce 2020 vypadalo, že obě ty sportoviště mají na dobro zaniknout, protože změny územního plánu k tomu směřovaly, tak my jsme se vlastně rozhodli, že vytvoříme skupinu, která se pokusí těmto územním změnám zabránit a alespoň jedno z těch sportovišť zachovat. To hřiště pořád je v majetku magistrátu, že jsme si to hřiště na jeden den pronajali, posekali a udělali tady akci Probouzíme břevnovský fotbal, kam nám přišlo několik stovek lidí a vlastně nás to utvrdilo v tom, že ta naše aktivita má smysl. Potom jsme začali vlastně diskutovat s místní samosprávou a snažit se jí sdělit ten fakt, že vlastně o ten fotbal v tom Břevnově je zájem a že prostě to, že ty sportoviště tady zaniknou na dobro, že by byla prostě nenahraditelná škoda. Naštěstí se podařilo se domluvit se zástupci samosprávy přímo na jednání rady, že jedno z těch hřišť, na kterým právě stojíme, zachranitelný ještě je a že teda můžeme začít podnikat kroky, které k té záchraně povedou. My chceme kopírovat to, jak to funguje v ostatních fotbalových klubech, kde je snaha maximalizovat výkon. My se snažíme tady maximalizovat to, aby to ty děti bavilo, aby sem chodili rádi. A zatím to vypadá, že tadyhle ta naše vize má velkou odezvu. Máme teďka v současnosti 100 dětí po 2 letech činnosti a kdyby se měli víc trenérů, tak jich může mít ještě možná 2x tolik.